Ahoj, dneska si rozebereme přestup Bernarda Silvy z Monaka do Manchester City. Ukážeme si, jakým stylem by mohl být platný pro nový tým, jestli se dokáže prosadit do základní sestavy, jaký rozestavení by mu vyhovovalo, jaký rozestavení naopak ne. A proč si vůbec Guardiola vybral Bernarda Silvu, protože ofenzivních hráčů už má dost. Ale ukážeme si nějaký menší detaily, který vám možná trošku napoví. A v neposlední řadě se podíváme na fakt, že Guardiola, respektive vedení Manchester City, začalo s nákupy velice brzo. Jasně, částky jsou vysoký, možná trochu přestřelený, ale pojďme teďka tohle hodit stranou a zaměřit se na fakt, že oficiálně ještě ani nezačalo přestupový období, přesto mají City už dva koupený hráče. A z mýho pohledu je extrémně důležitý nakoupit maximální počet hráčů do doby, než začne předsezonní příprava. Protože právě během předsezonní přípravy se zkouší nové taktiky, se testují noví hráči. Hráči si zvykají na nový systém, zvykají si na nový spoluhráče. Jezdí se na turný, kde jsou ty hráči spolu 24 hodin a je to extrémně důležitý na aklimatizaci každého hráče. A z mýho pohledu je teda vynikající práce pro Guardiolu a zároveň i celý vedení City, protože vy chcete mít v týmu hráče ještě předtím, než začne sezóna. Nerozumím moc tomu šílenství s posledním přestupovým dnem, kdy se vždycky začne najednou bláznit a šílet, že přestupák jsme promeškali a teďka najednou potřebujeme rychle nakoupit spoustu hráčů, aby se zachránil přestupák, aby se uklidnili fanoušci, ale to podle mě není dobrý tak. To už jenom takový šílenství a zahlizují se tím problémy na poslední chvíli. Ale ideální stav je to, co momentálně předvádí City. Že ještě předtím, než začne předsezonní příprava, tak už mají nějaké hráče. Neříkám, že mají všechny. Ono v nějakých případech to není možný, protože nějaký hráči se těžko se získávají. Někdy týmy čekají, až koupí zase někoho jiného, takže to není tak jednoduchý. Ale v ideálním případě by to mělo vypadat jako teďka začátek přestupového termínu pro City. V dnešním videu chci především představit, jak bude Bernardo pasovat do herního stylu Manchester City, ale ještě než se k tomu dostanu, tak chci nejdřív ukázat, v čem konkrétně Bernardo vyniká. Nikdy to nebyl žádný rychlík, není to závodník typu Sterlinga nebo Saného, ale technicky je to naprosto fantastický hráč, který prakticky nikdy nestratí míč. Ať už se bavíme o driblingu, nebo o kombinaci se spoluhráči. On má dar, který pamatuju naposled snad u Deka z Barcelony, i když jsou typově naprosto rozdílný hráči, protože Deko hrál uprostřed zálohy, a Bernardo hraje na křídle, tak jsou to typoví jiní hráči, ale vlastnost, při který skoro nikdy nestratí míč, mají hodně podobnou. A tohle mě zaujalo především, když jsem se díval na zápasy Monaka, tak tohle mě u Bernarda hodně zaujalo. On prakticky nestrácí míče, což se 100% líbilo i Guardiolovi. Ale není to žádný rychlík, není to prostě hráč, který vezme míč a kopne si ho vedle hráče a předběhne ho, jako to dělá třeba Sterling nebo Sané. Ale je to spíš takový techničtější typ, jako je například Mahrez. Osobně bych ho asi nejlepší přirovnání bude právě k Mahrezovi, kterýho spousta fanoušků Premier League zná z Leicesteru. A myslím si, že jsou typově hodně podobný, možná jenom s tím rozdílem, že Mahrez chodí víc do koncovky a je efektivnější, zatímco Bernardo si víc užívá tu předfinální fázi. Tu kombinaci se spoluhráčema nebo obcházení proti hráčů. V tomhle je podle mě lepší než Mahrez, ale potřeboval by se víc tlačit do koncovky. V League One měl dobrý statistiky, ale pokud se podíváme na Ligu mistrů, tak tam už tak dominantní nebyl. 12 zápasů, dal jenom 2 góly a fakt jenom na jeden přihrál, což mi přijde hodně špatný. Ale na druhou stranu je mu jenom 22 let a myslím si, že šel pod správného trenéra. Že Guardiola je někdo, kdo s takhle mladýma hráčima dokáže pracovat. A určitě od Bernarda bude chtít větší efektivitu a zároveň, aby se víc tlačil do koncovky. Bude od něj chtít víc gólů, stejně tak víc asistencí. Takže uvidíme, jakým způsobem se Bernardo dokáže posunout. Každopádně určitě je to hráč, který vyniká v individuálních soubojích jeden na jednoho a v předfinální fázi. A v neposlední řadě prakticky nestrácí míče. Můžeme plynule přejít na herní styl. Guardiola je známý tím, že má rád spoustu záležníků, že má rád přetlak v záloze a stejně tak tomu bylo už v Bayernu.
A teďka v Manchesteru City se to začíná formovat podobným směrem, protože pokud se podíváte na rozestavení, který Guardiola použil v minulý sezóně nejčastěji, což je 4-1-4-1, tak na 4 ofenzivní pozice máte Jesuse, Nolita, De Bruyneho, Davida Silvu, Saného, Sterlinga, plus na těchto pozicích může nastoupit Gündogan nebo Yaya Touré, což je potenciálně 8 hráčů na 4 pozice, ale což není úplně zas takový hrozivý číslo, ale problém je, že oni všichni, snad kromě Nolita, mají ambici na základní sestavu, což úplně není tak easy skorigovat. A do toho ještě přišel Bernardo, což rozhodně není hráč, který by měl sedět na lavičce. Začneme s rozestavením 3-4-3. To je podle mě rozestavení, který je pro Bernarda nejhorší možnou variantou. Budu vycházet z toho, že Guardiola přivede ještě 2 krajní beky, takže Sterling ani Sané nebudou hrát na wingbacku, ale budou usilovat o pozici pod hrotem. To znamená, že na 2 posty bude, nebo o 2 posty bude soupeřit Sané, Sterling, De Bruyne, Silva, Jesus a právě Bernardo Silva. V takovém případě podle mě Bernardo nemá na základ, nebo minimálně v úvodu sezóny zatím ne, pokud neprokáže, že je lepší než výše jmenovaný hráči, ale ani ze strany Guardioli by to nedávalo smysl, protože by spoustu kvalitních hráčů musel nechat na lavičce. Další rozestavení je 4-2-3-1. Na grafice můžete vidět červeně vyznačený posty, na který má Bernardo reálně šanci nastupovat v základní sestavě, což jsou křídelní prostory, který okupuje Sané se Sterlingem, případně Jesus. Ale je to i o tom, že Jesus může hrát v útoku a je i dost pravděpodobný, že bude nastupovat v útoku, takže by zůstala vlastně konkurence pro Bernarda jenom Sterling, Sané plus Nolito, ale Nolito není hráč do základu. Takže by měl hodně velkou šanci nastupovat buď pravidelně, anebo minimálně hodně často střídavě. Naopak v tomhle rozestavení nevidím Bernarda reálně v základní sestavě uprostřed hřiště, protože v tomhle rozestavení je jenom jedno místo uprostřed hřiště a o něj už bojuje De Bruyne se Silvou. Takže v tomhle rozestavení jedině v křídelních prostorech. Třetí rozestavení je 4-1-4-1, což je z mýho pohledu nejlepší rozestavení nejenom pro Bernarda, ale zároveň i pro City celkově. Protože najednou může nastoupit Silva, Sané, De Bruyne a Sterling. A i pokud by byl Bernardo na lavičce, tak pořád je v tomhle rozestavení pro mě první volba na všechny 4 posty. To znamená, nebude se dařit Sterlingovi, OK, půjde na pravý křídlo. Nebude se dařit Sanému, OK, půjde na levý křídlo. Nebude se dařit jednomu z dvojice David Silva, Kevin De Bruyne, OK, půjde do prostřed hřiště. Protože z mýho pohledu není Bernardo klasický křídlo. Je to ofenzivní univerzál, který může nastoupit samozřejmě na křídle, na což byl zvyklý v Monaku, ale pokud se bavíme o postu ofenzivního záložníka, tak úplně v pohodě může nastoupit uprostřed hřiště, protože není to úplně tak rychlostní typ a je vynikající v kombinaci. Takže bych neviděl žádný problém s tím, aby nastoupil v systému Guardioli uprostřed. Takže v tomhle rozestavení vidíte, že jsou červeně označeny úplně všechny 4 posty a ať už by nastoupil na jakýmkoliv z nich v základní sestavě, nebo by začínal na lavičce, tak by byl určitě první volba na každý jeden z těchto postů. Takže v tomhle rozestavení si myslím, že bude mít Bernardo hodně velký potenciál. Celkově mám z přestupu Bernarda hodně pozitivní pocity. Jasně, Guardiola tlačí bota na krajích obrany a nutně potřebuje posílit jak levýho, tak pravýho beka, ale nemyslím si, že by přestup Bernarda byl navíc. Ano, už má několik ofenzivně vynikajících hráčů, ale Guardiola potřebuje rotovat ty hráče. Potřebuje víc točit hráče a potřebuje víc točit celou sestavu. A myslím si, že právě Bernardo může tenhle luxus nabídnout. A to znamená, že Guardiola už v Bayernu byl zvyklý, že posadil Ribéryho a mohl tam dát Douglase. Posadil Robena a mohl tam dát Komana. Jo, a podle mě potřebuje podobnou kvalitu i teďka v Manchesteru, aby mohl útočit ať už na ligový titul nebo na ligu mistrů. Že potřebuje víc hráčů, který může točit a může se na ně spolehnout. To je z mýho pohledu i důvod, proč by mohl být Bernardo hodně důležitý pro City. A zároveň je to samozřejmě mladý kluk, který půjde ještě nahoru a přesně tím hráči, se kterým Guardiola chce pracovat.